S večerním soumrakem se zahrady pod Pražským hradem proměnily v prostor přímo pohádkový, který svými romantickými zákoutími přilákal řadu lidí. Hradom zámecká noc letošního roku probíhá skvěle, když to počasí nám to málem všechno pokazilo, ale vyšlo to dokonale. Máme návštěvnost opravdu nejvyšší v tenhle den za celý rok, dá se říct, takže jsem spokojená. Návštěvníci si ale mohli užít mnohem více než jen pohled na malebné scenérie staletých terasovitých zahrad. Mohli se vrátit do dávné historie i pomocí Spolku evropských bojových umění, který jim předvedl dovednosti lučištníků při obraně středověkého hradu. A táhnout. Pau. Stát se lučištníkem mohl ale v této pohádkové noci každý. Jak jsme se dozvěděli, nejdůležitější je při lukostřelbě souhra očí a rukou a zájemcům o výuku to prý docela šlo. Jako u všech sportů někomu líp, někomu hůř, ale většině by řekla, že na první pokus za rychlou instruktáž, tak je to dobrý. Hradozámecká noc každoročně lidem zpřístupní řadu našich památek a ukáže je v netradiční podobě. Na řadě zámků a hradů se konají noční prohlídky a také mnohé kulturní doprovodné akce. Poprvé si milovníci památek mohli Hradozámeckou noc užít v roce 2010. Tehdy přilákala 9 000 návštěvníků. Dnes se už těší zájmu mnoha desítek tisíc lidí a zdá se tedy, že právě Hradozámecká noc je jedním z nejlepších nástrojů popularizace našich památek. Věra Dušková, Televize Praha.